Ahoj, vítám u dalšího videa, který se Satisfactory. A dneska, jak můžete vidět, tak si děláme jednu věc, a můžete to jetpack. Takže si vezmem palivo, takhle hnedka začnem. Takže jdeme na to, 3, 2, 1, bom. Tak, máme jetpack. Tak, já potřebuji poslouchat, takže máme všechny tady z úrovně 5 a 6, máme všechno odemknutý už. Takže už musím udělat třetí fázi výtahu, což ještě na to absolutně nemám materiály, absolutně na to ještě nemůžu vytvářet věci. Nebo myslím, že můžu vytvářet věci, ale ještě nevytvářím, to bychom měli vyřešit někdy v dalších dílech. V tomto díle si uděláme ten jetpack. No, že si ten jetpack se asi bude dělat tady. Že udělám, jestli něco mám tady. Takže, to máme, to máme, tady jetpack. Jsem tady potřeba obudovat deska. OK, to by neměl být problém. Určitě nebude problém. No, tak možná bude. Co mi tady chybí? Jo, plast. Máme plast, máme plast. A, se to vyrábí. Super. Ne, tam je nepotřebuju ty desky. Tak. Tady chvíli počkáme na 15 desek. No, tak, pojď poslední deska. Nice, máme 15 desek. Jdeme na to. Jo, dobrý, no, tak nemám plast. Pro něj asi ještě skočíme. Jak tady vidíte tu fabriku, to jsme taky mohli opravit, vytunit to, to vyrábí víc. Jo, tady recyklujeme palivo, jak se tak dívám. Aha. No do prčic. Tak se to říct, že tady tyhle si všechny sklady se už vypotřebovali, nebo vyprázdnili. To je dobrý, no, teda. No, tady není nic. Jajaj. To trochu přehnali. Ale aspoň nám to vyrobilo nějaký ten, ještě se tady vytiskneme další kupón. A jo, tady se furt posílá pryš. Tak se tak vidíme, jak je to dobrý. Jo, že jsem chtěl plast. Plast máme tady. Si ho nějaký vezmem. Tam zároveň můžeme vyrobit ještě nějaký tým. Jo, a tady to ještě vylepšíme, když jsme tady. Dáme tady rychlejší pásy. Co tady letí co nejrychleji, to tady. No tyjo, to je rychlost. Sexuálně kolik nám už to vyrobilo tady těch nábojů a střelných výbušní, no. Jo, tady to je. Jo, tady to určitě potřeba udělat tady nejrychleji. Jo, tak se tak dívám, tak tady toho mám celkem dost. Protože tady máme taky dost. Já se od střelného prachu taky musí být maximální. Dobrý, tak to už máme celkem dost. Jo, má jako tady docela dost, ale problém tady je s ocelovými trubkama. To jsem si myslel, že to bude úplně obráceně teda. Kolik nám to vyrobilo? OK, 100. Tak to si hnedka vezmeme nějaký k sobě. Nobelisku, OK, jako nějaký jaký máme. Myslím si, taky do zásoby, ať máme. Máme co odpálit. Nějak tady tohle se taky uděláme, jestli nám to vozí do bejsky. Tak absolutně nevím kudy, protože už aj tak tady ty pásy, tady je strašně moc pásů. To se není tam, že to se mi moc nelíbí ty pásy, chtěl by to jako nějak upravit. Není to ono. Tak jdeme na ten jetpack. Nějak půlční lampy jsme si ještě neukázali, protože není tma. Třeba v tomhle tom díle bude tma, tak si to můžeme ukázat. Jdeme na to. 30 bouchnutí kladivem a máme jetpack. Nice. 5 motorů, ok. Jo, čekám, jsem potřeba asi. Jo, už chodím docela pomalé. Tak tam mám ty turbo chůdy. Jo, a tady tohle... Čekaj, když se tohle to nemám. Je mi fungovat motorová pila? Nebude. To tam je štve. To by mohli udělat na ten benzín, to motorovou pilu.
to je good. To je good. Si můžu vyletět kam chci. Oh yes. Já, každý nabití toho jetpacku stojí kanister paliva. Ok, to je good. To je good. Jo. To bych potřeboval ještě jednu pozici na tělo, ať tam můžu dát padák. Rovnou dvě pozice, ať máme ty turbo chudy a zároveň tohleto. Tady to vypadá tak dobře, ta skleněná střecha. Jo, kam si dát pozor s tím dopadem. Tak. Nice, to se mi líbí, tak good. Vidíme se, kolik tady máme, máme 4 kupony, co bychom si mohli koupit kupony. Jo, vypadá to, že skoro asi nic, až tady na schodiště. Budeme to potřebovat. Asi zatím ne. Třeba to nebudeme asi zatím, ale koupíme to. Nice. Vybřek už taky myslím, že máme. Jo, vybřek máme. Nejsi máme se plný inventář, jo. Už mi se s toho mám vyházet. Já ten cement by se mohl vyházet. To mi stačí o 300 taky. 300 cementu, jo, plast. Plast, tolik plastu nepotřebuju. Čím je stak plastu. Jo, tady není potřeba tak rychlej pás. Ale máme pomalejší pás. Tady. Takový si jich tam nahromadilo. Takový jich tady. 20? Ne, 19. Tak, ale za chvilku bude tma, tak já chvilku počkám a uvidíme, jestli se nám zapnou světla. Tady. Už jste to nějak viděli, tak kam půjdem, nevím kam jsem. A potom, jak bude tma, zde můžeme chvilku podívat a pak můžeme zkusit najít ten křemen, protože to bude potřebovat. A toho křemene ještě nemám moc vyzkoumanýho, takže se budu se zkoumat. Nice, tak teďka jsem právě viděl, jak se to hezky rozsvítilo. Rozsvítil jsem tady skoro všechny světla se nám rozsvítily. Tohle je světla jako. Jo, všechno světlo to dělá, ale když se dalo říct nějak extra dálky, to ne teda. Jak se to nasvítí sám. A i poloční lampy jsou taky dobrý. Kámen by to chtěl trochu slumit, je to ta silný. No. No, asi takhle. Zase tak moc na tom nemění, ale dělá to aspoň takový to vrhový světlo, je to hezčí. Tady v bejsce by se to asi klidně hodilo to rozšajnit až tady na těch, no. To by to muselo být hodně vysoko, teda ty světla. Ale no, zatím to necháme tady. Asi nám to svítí. Teďka si jdem připravit nějakou věci na těžení toho krystalu, takže mám třeba dvě těžičky. Gotovo. Všechno máme, takže bychom mohli, já se podívám, se ověříme. Tohle to můžu udělat, tohle to můžu udělat, tohle můžu udělat. Jo, dobrý, můžu všechno udělat. Takže já se teďka dopravím tak nějak nahoru. Protože nejbližší křemen je směrem k kropě. Takže já tam teďka dojedu blokem a pak to střihnu a uvidíte tamhle, jak postavím cestu. Pomalu k tomu a pak dál si to ukážem normálně. Tak jsem si vzpomněl, ještě podle toho, jak to uděláme s časem, kolik když budeme mít času navíc, tak si ještě něco ukážem v uhelný elektrárně, takže se máte na co těšit, takže... Tak, jsme tady na prvním spotu, takže zkusíme sedový křemen, já přesně nevím, kde to je. Vím, že někde tady to bylo, tady tím směrem. Jo, a to je 600 metrů a tady je 700 metrů. Takže co jsme mohli udělat, já si mohla tady těch, no, tam je hodně takový zakouřená oblast, takže půjdeme tam tím směrem, vůbec nevím, co je. Tady tím směrem vím, co je, tam je ta houbová oblast. Nebo 1000 metrů.
Teď jsme na druhé straně mapy, jo. Takže to ještě bude... Jo, tady. Tak, já tamhle tady vidím. Tam máme to. Slimák, tam je pevný disk, tam bude tamhle slimák. Tu jsme doprava, tady je plíšají. 3, 2, 1, šupy, tak. 700 metrů, 600 metrů, tímto směrem. Tak to jdeme zkusit tuto cestu, snad se nám poštěstí. Tak já se tam nějak jdu dostat dolů. Nějak si to zapojíme a potom to natáhnu koleje a pak vám to ukážu, jak to všechno je. Tak nám to všechno funguje. Jo, je tady voda, nice. To je dobrý, ještě by tady, bylo třeba uhlí nebo něco takového. Tanec. Děná ruda, tohle, opa. Uhlí za 500 metrů, tak tam si je tak out. No, klasika, voz. Tyjo, to je tak naš na hraně tady tyhle. A to je ten klasický, to je ještě nejde. Těžší. Ten lávový. To je smrtvé. Normální, ok, to je good. Tak, dáme si tady těžičky. Up. Jo, tak no, dva minery. Myslím, že nebude problém si vyrobit. Jo, 120 minut. Tak stíhá, teď máš vyrábět ještě víc. Jo, a tak stíhám to. Stíhám úplně v pohodě. Tak tady to spojíme. Provizorně. Aha, už tam tady vypadlo.
Generator. Nice. Tak ještě máme elektřiny. Máme dost elektřiny. Dost velkou zásobu. Já mám to 62. Já plus ještě tady máme u sebe. Připravíme si tady mamku. Je měm. Křemeno. No tak bedinek. Ty jo, ještě je máme. Jdeme na top. Zahájit výzkum, 3 sekundy, dobrý. Nice. Krystalický oscilirátor. To se bude dělat určitě tady. Co to myslím? No tak nebude se to dělat tady. Tak se to bude dělat. Bude dělat tady. Nebude se to tady dělat. No, to se bude dělat v tom. To se bude dělat tady. No, jasný. Kabely, bedinky a tohleto, tak to nebude problém, protože nějaký ještě u sebe mám. Tak to jenom budem posílat. Tady tohle. Tak, ježišmarja, tak bedina. Tak, a chci do masu, hop. Vidím se, že to ještě stíhá. Je to jak na pokraji, no. To nepotřebujeme, to taky ne. Jo. To už stíhat nebude. Bude stíhat? Nebude. Jsem si říkal, že kdyby to stíhal, by to bylo zajímavý. Pět, no tak 5 minut se počkáme, já ustřihnu. Tak to trochu boostnem. Aha, ten boost žere trochu víc elektřiny, jsem si myslel. Tak všechno není potřeba tolik. Okay, tak potom to vypnu. Nice, tak už tady máme konečně už ty. Takže jdeme si k křemenu, zahaj výzkum. Vysílá si technologie, ok. Oh, tady máme jednu speciální věc. Ok, tak si dáme dalšího dílu, to už nestihneme. Mapování rádiových signálů, ok. Mapa. Ok. To si dáme do dalšího dílu, protože už to teďka nestihneme na farmě, to už toho tolik. A navíc já tady musím furt tady pohánět ty, já už tady mám jenom 15, jo. Takže rychle tam vyrobit biomasu. To je taková zastaralější technologie, jsem tím dlouho takhle nedělal, tady vyrábět biomasu. Takže už pracujeme automaticky na uhlí. Sice za mě ekologický, ale prostě na to. Kde se nám to spíš vyrábí zatím. Vypadá to tady dobře, to je taková malinká faktorka na to, že tady toho máme tolik, že to poháněl jenom tady dva. Tady ten jeden teda boost light tady, protože
Jsem napsal mět 3, což je lepší, tak na to bude to efektivnější. Šupuji, tam máme 12, tak dobrý, v tom to vydrželo. Za tu chvilku, co jsem tady čekal, tak nám to vyrobilo tady tolik. Takže jsme tady toho dost, tady ty 3 to v pohodě stíhají, plus jeden miner. Takže to asi bude všechno u tohoto videjka, doufám, že se to skvěle líbilo. Zatím čus, do dalšího videjka tím, ahoj.